Ahoj, já jsem Honza. Ahoj, já jsem Katka. Vítejte na virtuální prohlídce kanceláři firmy SAP v Brně, kterými vás společně s Katkou nyní provedeme. SAP je globálním lídrem na trhu s podnikovým aplikačním softwarem a v jednom z jeho vývojových center se právě teď nacházíme. Kanceláře našeho vývojového centra SAP Labs Czech Republic najdete ve Spielberg Office Centru na Holandské ulici. Pojďme se tedy společně podívat, jak to u nás vypadá. 5300 čtverečních metrů, 450 pracovních míst a 27 zasedacích místností. To jsou v hrubých číslech kanceláře SAP Labs Czech Republic. Jejich renovace do dnešní podoby proběhla v roce 2018 pod taktovkou studia SHS Architekti. Každý návštěvník u nás prochází touto recepcí. Prostor je uspůsoben tak, aby příchozím návštěvám poskytoval komfort. Zároveň je bezpečně oddělen od míst, kde se pohybují naši zaměstnanci. Před rekonstrukcí chyběla SAP Labs Czech Republic, velká společenská místnost, kde by se mohla konat celofiremní setkání. Byl to tudíž jeden z požadavků pro naše architekty. Jako výsledek vznikl tento světlý a vzdušný employee hub. Je to centrální místo všech našich prostor, kde se kolegové napříč týmy setkávají. Konají se tu formální i méně formální meetingy, během kterých se zde může sejít až 120 lidí zároveň. Všechny kanceláře jsou uspůsobeny tak, aby odrážely potřeby jednotlivých týmů. V této části najdeme kanceláře týmu Application Innovation Services, který zajišťuje podporu produktů SAP. Zaměstnanci jsou v častém kontaktu se zákazníky. Prostory jsou tedy uzavřenější, aby kolegy podpořili v individuální práci a soustředění. Podobný charakter kanceláří má i tým Globalization Services, kde se kolegové zabývají lokalizací řešení SAP pro trhy po celém světě. Zde máme týmy zaměřené na vývoj nových podnikových aplikací pro oblast financí S4HANA. Vývoj v těchto týmech probíhá na principu agilní metody Scrum, která je založena na úzké týmové spolupráci a častých iteracích. Právě tomuto jsou tyto prostory přizpůsobeny. Místo klasických kanceláří zde vzniknul flexibilní a otevřený prostor, který je možné přizpůsobit podle velikosti daného týmu a podle jeho aktuálních potřeb. Kromě přizpůsobených pracovních míst podle požadavků a potřeb jednotlivých týmů, u nás máme i spoustu prvků, aby se to zaměstnanci cítili opravdu příjemně. V práci programátora je potřeba se velmi koncentrovat. K odreagování zde máme například tzv. Fun room, ve kterém si kolegové kdykoliv během dne mohou zahrát stolní fotbálek anebo na PlayStationu. Dále tu máme meditační a relaxační místnost. Ta poskytuje prostor, který mohou kolegové využít jednotlivě k odpočinku, meditování, četbě nebo skupinově, kdy lze navštěvovat vedené meditace. Abychom zaměstnancům pomohli k lepšímu zdraví, jsou jim každý týden k dispozici služby maséra. V-shop je speciální dílna pro pokusy s hardwarem, kde je možné vyzkoušet si různé techniky, zařízení a frameworky a rozvíjet tak svou kreativitu. V celém prostoru se nachází spousta zasedacích místností, od těch nejmenších s kapacitou pro 2 lidi až po ty největší s kapacitou 30 míst k sezení. Sami naši zaměstnanci si vybrali, že všechny zasedací místnosti budou pojmenovány podle souhvězdí. Dvě největší místnosti se navíc dají navzájem spojit a opět tak umožňují flexibilně pracovat s prostorem. Jedna z nich navíc slouží i jako zkušebna pro naši firemní kapelu. Tomuto typu zasedací místnosti se říká Design Thinking Room. Tato místnost byla navržena pro potřeby této metody. Místnost vytváří prostor pro kreativní myšlení, který lze přizpůsobit jednotlivým fázím metody Design Thinking. Ve firmě máme hodně sportovců, především z řad cyklistů a běžců. Protože v SAP Labs Czech Republic celkově podporujeme zdravý životní styl, hrál tento fakt při plánování renovace kanceláří velkou roli. Naši zaměstnanci mají k dispozici kromě kolárny také sprchy a pračku se sušičkou. Část našich kolegů toho využívá nejen k dojíždění do práce na kole, ale také po sportovních aktivitách během obědové pauzy nebo po návštěvě nedalekého fitka. To je z prohlídky vše. Teď už víte, jak to u nás vypadá. Mějte se hezky a snad někdy osobně nashledanou. Nashledanou.